Tak Martine, co chybilo dneska k tomu, aby jsme vezli z Příbramy 3 body? Co chybilo? Góly. Druhý gól. Bylo k němu blízko? Cítil jsi to ze hry tak, že k němu bylo blízko? Já si myslím, že nějaké šance jsme tam měli, že já jsem tam měl v první půli vlastně šanci a to musí skončit gólem. Musí to být gól. Kdyby to bylo 2-0, tak si myslím, že jsme tady vyhráli, ale bohužel jsme to nedali a nevím, bohužel. Nastoupil jsi dneska s kapitánskou páskou, cítil jsi se jinak na hře, na hřiště, to větší zodpovědnost pro tebe, měl jsi to nějak jiný? No, myslím si, že jsem se cítil nějak jinak, já chci každý zápas odvíct 100% a nemyslím si, že jsem se cítil úplně jinak s páskou, ať už tu pásku budu mít nebo nebudu mít, nebo teďka to vyšlo, že jsem ji měl a chtěl jsem pomoct týmu jako každý zápas. Jak náročný bylo se, hlavně asi psychicky, se připravit na tenhle zápas po té sérii těch utkání, které byly po té domácí prohře s Teplicemi? Tak náročný to bylo, ale jak je vidno, tak jsme to vlastně nezvládli, 1-1. Jak bude vypadat zima? Nemyslím teď, co se bude dít ve Spartě, to není na tobě, ale spíš jak se připravovat na to jaro zase i v hlavách s tím, že je takhle obrovská ztráta na ty první příčky? Tak, já neznám na to odpověď, co se bude dít v hlavách. No to... Každý si to musí přebrat sám a začít každý sám od sebe a řešit sebe a my se musíme soustředit na každý zápas a začít vyhrávat tyhle ty zápasy nebo všechny zápasy a nesoustředit se na to, jestli máme být, jestli hrát o čelo nebo kde hrát, ne, vůbec, my prostě musíme jít zápas od zápasu, říkáme si to furt a prostě ty body nejsou a to nám chybí, to je na tom vidět.